Volej tomu Gladičovi, že ho tam máš na tom, ty vole. A už došáhneš svou tyčkou? Jo. Hele, Fando, chytej ho. Než se vysmekne, hele, než se ti vysmekne ze zhora. Oni už volali, že jsou vejtali. Oni z toho, no tak teď stojí, no tak oni tam chvíli počkají snad, nebo že... Ne, tam to je zacný. No jasně, no. Teď tam nejsme, že jo. A oni se zase rozeběhnou, že jo, až se to zapne, tak on se... No tak jak vypadá? No, to jsou, počkat. No, stojí. Počkej s ním chvíli, až si ho takhle začepičkuje. To tam je to asi